Festival tradic, kultury a kuchyně více než 20 národů světa s názvem Setkání národů přilákal do Hradeckého Adalbertina stovky návštěvníků. Tak návštěvníci mohou doslova projít celý svět pod jednou střechou. Jsou to zástupci zemí 4 kontinentů, Ameriky, Asie, Evropy i Afriky. Nabízíme kulturní program na pódiu. Dopoledne probíhají i 3 bloky pro naši mládež, žáky základních i středních škol. Mají možnost si i zasoutěžit v interaktivní soutěži přímo s cizinci, tentokrát ze Sýrie, Řecka a Arménie. Lidé mohli vidět ukázky národních oděvů a především ochutnat národní jídla. To vzbudilo i mezi mladými vášnivé debaty. Každému totiž chutnalo něco jiného. Tady ta větvanská asi je nejlepší. Tyhle ty suchý v medu udělaný jsou fakt dobrý. Ty je chutnají. A již to poprvé? Ne, už to mám po několik. Já jsem ochutnal masový koule z Bulharska a pak jsem to neměl moc. Zkoušel jsem z rohlíček z Egypta, ale to nebylo dobré. Setkání národů se uskutečnilo už po čtvrté a velký počet návštěvníků potvrdil, že je tato akce mezi veřejností velmi oblíbená.